Pizza Tony, no, hezký den, co to bude? Vlazíme, samozřejmě. Takže ty, s plínkovým pestem a parmazánem. Jo. No se nechce. Směs tuklých sílů. Mám trochu parády. Ano, jaký překvapení? Chcete, necháte to na mě nebo něco? No já nevím, buď to třeba slaninu nebo šunku do toho přidat, nebo třeba feferony do toho schovám. 24. Mexika. Masta maňána. Jo. Ani tak rastrčilo tím loptem, ale on tam dává i sýr. Sýr? A dává i si šunkovou. Tak já... Jak vám ji dělali? Pak to dali na internet. No je velká, víš co? Každý má rád něco jiného. Tak si daj půlku toho, půlku tam toho. Když to je. Mají to pomalej peče. Napsal to nějaký zvláštní recept? No musíš to dělat s láskou. A to je všechno, jo? Jo. Vidíme, kde toho bouchne šlejce. Ne. Vážení. Ne tam dávat nebudu, ale takhle to dělám i útok místo. Hůb a slaně jak mořský hůb. Tak mořský. Víš bych mohl. Tito, bych vám chtěl popřát všechno nejlepší. Díky. Výborné, jako vždycky.